Čiže Radovan neudělal tohle. Co to je? Otvírá, jo, nožem. Co to je, kurva, to není nůž. To je vinyl! No ty píčo, tak to si děláš prdel. Kámo, tohle kdyby mi udělal live na tý narozeninový show, ty vole, s mým tool vinylem. Juslav vzal lateralus a tohle to tam zajebal. Ty kokot, já ho zabiju, abych vypnul stream, ale normálně bych ho zabil na místě. Tohle z toho mu někdo musí ukázat. Hovno, vole, tohle z toho mu nikdo nebude chat, jestli mu někdo doslova pošle tady ten link, až tady bude v sobotu, vy čuráci. Kdokoliv, kdo ho do tadyhle z toho navede, ty vole. Tak fakt, ty vole, vás zničím. Mezitím Melichar. Tak, tohle už je c***. Ježiši Maria. Prčí. Tak, potřebujete to pěkně. Melichar prostě je mistr, odepnu všechno. Prcám na to, jdu. To je takový trouba, ty vole, to je fakt takový trouba.